váhovou kategorii lightweight, tedy do 70 kg. Pojďme na to! Čeká nás druhý zápas dnešního večera ve váze do 70 kg. Podle pravidel MMA v zápase vypsaném na 3x5 minut. Dámy a pánové, za šedivý roh s vyrovnanou zápasovou bilancí 3 výher a 3 porážek držitel fialového pásu brazilského jiu-jitsu za Elite Fight Club Chodov Pavel Pilný. Za vínový roh za Jim Reinders MMA pod trenérem André Reindersem čeká ho dnes první profesionální zápas. Je pravidelným účastníkem a medailistou světových šampionátů v MMA. Dámy a pánové, Petr Gabal! Tak, jak už jsme mohli slyšet, tedy máme zde svěřence Reinders MMA a Elite Fight Club Chodov. A možná hnedka v prvním duelu diváci budou moci ocenit přesně to, proč MMA vzniklo, a to je tedy vlastně měření, řekněme, zápasnických stylů, zatímco Pavel Pilný je zkušený karaťák a určitě uvidíme tyto zápasnické návyky i v zápase s Petrem Gabalem, který, ať se to asi nezdá, je skoro čistokrevným MMA zápasníkem. Navíc svoji profesionální kariéru rozhodně neuspěchal. Je to velice zkušený amatérský MMA zápasník. Pavel Pilný zatím možná působí lehce rozvážnějším dojmem. Zatím můžete vidět, že Petr Gabal trochu více kontroloval střed oktagonu, ale Pavel Pilný teďka krásně kontroloval. Petra Gabala můžeme vidět v tom, řekněme, méně často viděném reverzním gardu, kdy tedy má opačný střech než jeho soupeř. Když jsem mluvil o tom středu oktagonu, pochopitelně i to je jedna z věcí, která se v moderním MMA z části hodnotí, ale tohle už byl pěkný naskakovaný high kick, který našel svůj cíl, sice asi lehce tlumen rukavicí, ale pánové nám teďka nabízejí zajímavé výměny nahoru dolů. No a Petr Gabal svého soupeře poprvé mačká na pletivu. No a snaží se ho utrhnout, zatím se tam pokoušel o nějaký menší háček, aby Pavla Pilného strhl na zem, ten se ale dobře brání. Tak a pěkné koleno. Oh!
Tohle vypadalo skoro neuvěřitelně. Sám jsem to neměl možnost vidět úplně ideálně přes boh klece. Každopádně máme tu první knockout dnešního večera, teď už se na to můžeme podívat ve zpomaleném záběru. A úplný, tak to ještě nebyl ten úder, který rozhodl. Zatím se můžete koukat na střípky z celého prvního kola, tady to byl krásný round kick na spodek, který dokáže pochopitelně také udělat svoji práci. Tohle to je ten naskakovaný high kick. Tady můžete vidět, že Pavel Pilný malinko chodil do těch přestřelek s rukama dole, což se mnohdy nevyplácí a bohužel pro něj v tomto duelu. Tak a tohle už by mělo být ono, ale tak můžete sami vidět. Tohle byl ten plavák, který tedy rozhodl a Pavel Pilný, který zatím bohužel stále péči lékařů, ale celá hala i jeho soupeř Petr Gabal. Pochopitelně fandí Pavlu Pilnému, aby byl součástí rozhodnutí rozhodčí, ale to se nakonec nestane. A je to tak správně, protože je potřeba Pavla po takovémto knockoutu hlídat. Pochopitelně v MMA jsou pravidla a je zde taková karenční doba, která pochopitelně po takovémto knockoutu zápasníkovi v rámci ochranné lhuty na nějakou dobu zakáže starty, ale my už jdeme na vyhlášení vítěze. Vítězem zápasu za vínový roh ve 3. minutě 28. vteřině KO se stává Petr Gabal! Tak Petr Gabal už si připisuje tedy i profesionální výhry. No a my se už za pár okamžiků s vámi opět spojíme a budeme pokračovat zápasem Brunclík-Vacek. A tu je se druhého dnešního zápasu.